V neděli 17. listopadu se v malém zasedacím sálu obecního úřadu v Chučicích uskutečnilo vítání občánků. Vítání proběhlo ve dvou skupinách. V úvodu obou účinkovali děti z místní školy se stejným programem. Oficiální ceremonie tajemnice paní Jandové a slavnostní řeč pana starosty Kaluse byla také zhodná, takže jsme obě reportáže z vítání spojili do jedné.
Vážený pane starosto, dnes se do naší obce dostavili manželé Denisa a Michal Silnicovi se synem Danielem. Vítám, je tady, vítám vás. Manželé Marie a Michal Bedřichovi se synem Matyášem. Vítám vás. Manžel se omluvil, takže paní Lenka Podvodská se synem Pavlem. Vítám vás. Manželé Alena a Jiří Brichtovi se synem Bedřichem. Vítám vás. Paní Jaroslava Lipovská a pan Jaroslav Hýsek s dcerou Eliškou. Vítám vás. A manželé Vladimír a Andrej Brodkovi se synem Šimonem. Vítám vás. Manželé Petra a Jiří Malý se synem Václavem. Vítám vás. Manželé Lenka a Petr Bitnerovi s dcerou Lilianou. Vítám vás. Paní Daštana Mašková a pan Roman Kováček se synem Jakubem. Vítám vás. Manželé Michaila a Josef Mikeškovi s dcerou Sabinou. Vítám vás. Manželé Jitka a Zdeně Vačkovi s dcerou Gabrielou. Vítám vás. Manželé Michaila a Ladislav Čepešovi s dcerou Barborou. Vítám vás. Manželé Martin a Radim Křičánkovi se synem Čenkem. Vítám vás. A přeji si, aby byli slavnostně uvítáni do života. Žádám vás, pane starosto, abyste děti přivítal jako naše nové občanky. Děkuji, paní Andová. Pěkné nedělní odpoledne, vážení rodiče se svými dětmi, dámy a pánové. Vítám vás zde v malém sále kulturního domu v Chučicích. Sešli jsme se zde, abychom přivítali celkem 15 nově narozených dětí a přijali je jako nové občany naší obce. Narození dítěte je v každé rodině významnou a především radostnou událostí. A tak mi, vážení rodiče, dovolte, abych se dnes jménem obecního zastupitelstva naší obce i jménem svým k této radostné a významné události, kterou jste prožívali jistě ve svých rodinách, připojil i já. Co popřát těmto našim nejmenším občanům? Na prvním místě a především jim přeji, aby prospívali ve zdraví, aby byli zdraví, aby se jim vyhýbali nemoci, zranění a úrazy. Dále jim přeji, aby v naší obci, ve své rodné obci, prožívali radostné a šťastné dětství, spokojené, radostné a šťastné, bezstarostné dětství, a pokud se budou muset rodné obce odstěhovat, třeba za studiem, prací, povolání, či budou muset následovat svého budoucího životního partnera, ať si ve svých srdcích uchovají ty nejkrásnější vzpomínky na dětství prožité tady v obci, ve své rodné obci v Chučicích. Ve škole ať najdou dobré a nezištné kamarády a navážou nezištná přátelství. Přeji jim, ať se dobře učí, ať jsou pilní, svědomití v učení a mají touhu neustále se více a více vzdělávat a dělat tak radost svým učitelům a svým rodičům. Ve svých rodinách ať najdou vždy pevnou oporu a zázemí, pravda, pro ty těžší chvíle života, které také přijdou. Přeji jim a věřím, že z nich vyrostou slušní, poctiví a pracovití lidé, hrdí občané naší vlasti, České republiky, krásné to země, která leží v srdci Evropy a je součástí té velké rodiny svobodných a demokratických zemí, které již více než 6 desetiletí žijí ve vzájemném přátelství a míru. Ať je tomu tak i nadále. Upřímně a z celého srdce přeji těmto dětem, které dnes přijímáme za občanky naší obce, radostnou, šťastnou a mírovou budoucnost. Děkuji vám. Thank you.
Malinku se blíží závěr našeho vystoupení a našeho uvítání. Já bych vám chtěl, nebo chtěl bych těm, kteří toto milé setkání zorganizovali, upřímně poděkovat vašim rodinám, protože se blíží vánoční svátky, přeji hodně klidu a pohody. Nenechte vpustit do vašich rodin nervozitu, zhon. Ať se rodiny všechny sejdou pohromadě a v klidu prožijí svátky vánoční. Tak je to správné a tak to má být. Potom budou vyzvat starostu.